Takže čau, já jsem Kruk.cz a vítám vás u dnešního videa. A v dnešním videu si ukážeme, jak si vymodelovat svůj vlastní objekt do OMSI krok po kroku od začátku až do konce. Každopádně nejprve, než začneme dělat cokoliv na počítači, tak si budeme muset sehnat nějaké fototextury. Jak tyto fototextury sežneme? Já si pro nafocení fototextur vezmu sebou zrcadlovku, každopádně vystačilo byste si s nějakým mobilem, který má docela dobré rozlišení. Dneska si to ukážeme na modelu zpomalovacího prahu. Takže jdeme ven, jdeme nějaký sehnat a jdeme si ho nafotit. Každopádně mám štěstí, že docela nedaleko od baráku mám tady parkoviště podél hlavní silnice. Já už jsem tady na začátku. Takže když tady vylezem, tady ten hodně prudký kopec, jo, tak jsem trošku, jo? Tak tady to máme. Tady máme takhle nádherný prach. Tady nám jede prťajs a rybácký. Každopádně, co jsem zapomněl říct, je to, že si sebou musíte vzít i nějaký metr, protože kdybyste to chtěli mít fakt rozměrově správně, tak si to musíte i změřit. Hlavní tady ještě věcí je to, abyste to fotili přímo kolmo k tomu objektu, protože když byste to vyfotili jinak, tak vám potom nebudou sedět i ty textury přímo v OMSI. Takže tak a pojďme si to změřit. Výška, jelikož by se měřila blbě, tak tu uděláme bivoko přímo v Blenderu a já už mám všechno nafocený, mám nafocený přímo ze zora a ještě jsem si nafotil teda odrazku, co tam je, takže můžu jít domů. Každopádně fakt je důležitý si nafotit všechno, protože kdybyste to fotili někde, kam moc často nejezdíte, potom byste přijeli domů a zjistili, že vám něco chybí. Tak to je docela blbý. A ještě k těm fototexturám. Samozřejmě, že si ty fototextury můžete najít na Google. Ale za mě je nejlepší možnost je sám nafotit, protože potom prostě budou vaše a nebude mít nikdo k tomu blbý keci, že jste to někde vzali. Tak, jsme zpátky ve studiu a momentálně přichází ta část na počítači. Takže, jako první si ty fotky přetáhneme z mobilu nebo z foťáku do počítače. Na ploše si můžeme vytvořit novou složku, pojmenovat ji třeba, budeme dělat ten retarder, takže retarder. Tak a teď si tam přetáhneme ty fotky. Tak, ty fotky máme tady, takže já si tam přitáhnu všechny. A teď si z těch fototextur uděláme texturu. Nejlepší pro tohle je použít Photoshop, protože má jednu skvělou funkci, kterou si za chvilku ukážeme. A tou funkcí je perspektivní oříznutí. Takže my si tady otevřeme ty fotky. A nejlepší, tak koukám, tak bude... Budou tady ty dvě a tahle. Dáme si tady to perspektivní oříznutí a klikneme vždycky takhle na ty rohy. A když dvakrát klikneme, tak nám to nádherně takhle ořízne. To samé uděláme tady u tohohle. Tak, nádhera. A tady tu fotku mám kvůli té odrazce, která tam teda bohužel není až tak moc dobře vidět. Ale co se dá dělat? Teď teda to dělám tak, že si všechno hodím do PaintNetu, protože s PaintNetem se mi pracuje hodně líp. Takže taky s Photoshopem neumím. Teď, jelikož to nechceme mít až moc náročný, tak si tedy dáme obrázek, změnit velikost a tady to 1500 přepíšeme tak na 1000. To samý uděláme u toho černého a tu odrazku prozatím necháme. Teď si uděláme nový plátno s šířkou 2000, protože tam vlastně budeme mít oba dva ty zpomalovací prahy a výšku necháme. Takže momentálně, když bychom skopírovali jeden, tak se nám sem vloží.
A když sem vložíme druhý, tak by se nám měl vidět krásně vedle toho. Tak koukám, že výšku to trošku víc přehnal. Takže my si to takhle nádherně odřízneme a tu odrazku můžeme vložit třeba sem do toho, protože až to budeme texturovat, tak vlastně budeme moci využít jeden tady ten roh na všechny čtyři. Takže texturu bychom měli a texturu si vložíme na plochu do složky retarder. Pojmenujeme to, jak chcete, já to pojmenuji retarder. Tak, teď přichází ta modelovací část. Takže otevřeme si Blender a podle těch rozměrů, co jsme si naměřili, tak budeme modelovat. Samozřejmě tady ty dvě věci si odstraníme a jdeme na to. Jak jsme si to měřili, tak retarder má 42 na 49 cm. Tím pádem my si tady Ncam otevřeme tady tu tabulku vpravo a tady dole si zaškrtneme dílku, aby nám to ukazovalo. Tak, potom, co ten objekt už budeme mít vymodelovaný, tak se jednoduše odznačíme a exportneme ho jako X soubor. Pokud tady ten export v X nemáte, stačí do User Preferences, tady jít do Add-ons, zaškrtnout si tady Import Export a tady si jednoduše, já ho mám tady, mám to zaškrtnutý, takže teď si to zakřišku dám export a x. Můžeme to exportnout znova tady do té složky, anebo si už rovnou otevřít umístění v OMSI, scenery objects, a tady si můžete vytvořit nějakou svoji složku, tam to vložit. Každopádně já, abych se v tom měl už rovnou pořádek, tak tady mám složky, ve kterých mám všechny svoje vymodelované věci. To mě ty složky stažné a já si tady dám ostatní a exportnu si to sem. Takže skopíruju si cestu, tady dám export v X-ku, vložím cestu a exportnu to jako retarder žlutý. Tak. Teď si to celý označím. Tak, celý si to označím a přitáhnu si to takhle sem. Jak můžeme vidět, tak nám to jen tak sedí. Kromě teda tady odrazek. A teď tohle exportneme do stejného umístění, až na to, že tu bude retarder černý. Tak, Blender prozatím můžeme zavřít. A teď přichází na řadu X2O3D Object Converter. Ten je v SDK balíčku. Já ho mám umístěný tady. Pokud byste tento balíček neměli, stačí si zadat omsi.cz, download, programy a tady, když si sedete úplně dolů, tak tady máte SDK balíček programu. Ten si tam vložíte a samozřejmě bych vám doporučil si tady přečíst i ten popisek, protože si tam musíte vložit tady ten soubor, jinak by vám to nefungovalo. Takže my si to teď otevřeme. Tady jako první se musíme tady to odškrtnout, jinak by nám to nefungovalo. Dáme convert. A teď to tady najdeme. Pokud byste měli to umístění úplně někde jinde, stačí opět skopírovat cestu, vložit ji tady do názvu, ono vás to tam přesměruje.
Takže dáme ostatní model a tady dáme retarder černý, překonvertováno a retarder žlutý. Hotovo. A teď už přichází na řadu docela jednoduchá část a to jsou zápisy. Teď se najdeme teda tu složku, takže scenery, objekty, potom ten název vaší složky, kam jste to exportli. Tak a teď vám stačí vlastně z jakýhokoliv objektu si skopírovat SCO soubor. Takže já si tady skopíruju třeba tady plot, přejmenuji ho na retarder černý a teď když si to otevřu, tak by tam podle toho, z čeho byste si to kopírovali, tak podle toho tady je těch zápisů. Jediný, co budete potřebovat, je tady groups, což je vlastně to umístění, co vám bude ukazovat v OMSI. Takže tady si můžete napsat třeba svoje jméno nebo přezdívku a pokud byste těch objektů dělali víc, že byste dělali třeba zastávky, potom označníky, tak tady můžete napsat zastávky, označníky. A tady je potom název toho objektu v OMSI. Takže opět si napíšeme retarder černý a tady do meše a collision mesh stačí už zapsat vlastně název toho objektu. Takže tady si skopíráme retarder černý. Samozřejmě ty xka potom můžete smazat, protože ty vám budou už k ničemu. Každopádně tady můžeme smazat i ten collision mesh. Zase záleží to podle toho, jaký objekt děláte. Tak, teď mám hotový jeden retarder. Takže teď se vezmeme ten samý a přepíšeme na žlutý. Teď se otevřeme a jenom ho přejmenujeme a přepíšeme. Uložíme to nejlíp pomocí zkratky CTRLS. A teď se tady do té složky z textury. Ještě nesmíme zapomenout dát tu texturu. Takže to je problém, který jsem nečekal, že nastane. A to ten, že my už tady máme vlastně tady ten retarder. Každopádně musíte si na to dávat bacha, abyste tam tady neměli dvě věci. Já to pro tentokrát nahradím, aby jsme si ukázali, že to funguje. A pak to v outscreenu prohodím. Takže teď už si stačí zapnout jenom OMS editor. OMS editor se nám už načetl, takže teď si dáme objekty, load, tady si najdeme tu složku, do které jsme to umístili a tady se to otevře. A momentálně, když dáme enko, tak by se nám tady mělo nádherně ukázat. Každopádně, pokud byste neměli s OMS editorem a chtěli byste se s ním naučit, tak stačí kliknout na seznam videí, který se vám tady právě teď objeví. A ode mě to je pro toto video všechno, takže doufám, že jsem někomu z vás pomohl. A uvidíme se u dalšího videa. Takže čau čau.